Vyběhne brzo už, nebo jak to vypadá? No já jako myslím si, že jo, nebo tak nějak jako trénuje s náma, vypadá dobře, tak... Vypadá dobře, jo? Vypadá dobře, tak jako takhle, jako není to Jagger, co bylo v 98. jako vzhledově, to jsem mu řekl, ale já myslím si, že bude ready a... Palačinky jsou? Že nám ještě pomůže. Palačinky jsou vestičky, jsou závažička na nohách. Máme to doma ve full. To vy to vyhrajete. No, takže... Počkej, a co ti, to si mu řekl, že není Jagger z 98, to si mu řekl? Ne, já jsem mu řekl něco jiného, protože na prvním zápase, když jsme hráli doma, tak se přijel podívat můj taťka s mojí ségrou a ještě někdo a nějakým záhadným způsobem taťka se dostal do VIPu, to ani nevím jak. Kde se podle mě napáp. No a, nakladně, na stadionu. No a fakt jako dobrý. A Jagger tam nějak viděl a tak dále, nějak dali slovo a druhý den jsem vzal svý děti, svým malý kluky do šatny, aby viděli jako rytířskou šatnu a viděli Jaggera. Jagger se zavolal, má tak malý, mu je 2,5, druhý mu 4,5, tak vůbec neví, kdo to je. A říká jim prej, děti, vyříte dědečkovi, ať příště přijde zaplatit tu útratu v tom VIPu, jako co snět. No tak jako děti koukali. No a já jim říkám, děti, tenhle ten pán je starý jako váš dědeček, tak aby jako... Takže Jagger koukal, no a šli jsme dál. Počkej, přišel jsi do Kladna náhodou kvůli tomu, abys tam hrál? No a taky trošku, aby se táta na jsem vypadal. Počkej, Jagger se trochu ukvapil tím Last Dance, ne? Storíčkem na Instagramu. Zapomněl na tebe? Zapomněl, já jsem takový Dennis Rodman. Tam ten. No, takže ukvapil se, ale myslím si, že takhle to tak, jak to má být a já jsem rád za to, že jsem zpátky určitě. Nesmoli, počkej, ty jsi přešel můj for. Já jsem to myslel tak, že když tohle Jaggerovi řekneš, tak tě nemusí nechat hrát právě do budoucna, víš. A tak víc hráčů nemají. To byl sám proti sobě. Já nemůžu důležit. Já doufám, že mě rád nechá teda. Sebevědomí to chcem, ale zase s Kubou jsme se tady bavili o těch oslavách, že v podstatě hráči, kteří se neradujou, tak to je taky jako krásný signál toho sebevědomí. A naopak to někdy může vypadat líp než ta oslava, že jo? No, tak je, vy to neznáte. No tak, ne, jak už jsem řekl, tak já mám rád emoce a je to fajn a je to zase na druhou stranu sebevědomí, jestli si frajer věří, že dá někdo 50 gólů, tak ať se klid neraduje, no, ale myslím si, že v lize úplně takový machine fíru nemáme, ne? Jako na 50 gólů. Víš co, já jsem to bral, takže já toho gola dám třeba i za 3 týdny, že jo? Takže prostě chceš radovat, jo? Tady tyhle kluci, jestli ví, že další zápas dá 2, tak si řekne, no tak... Teď nebudu blbnout, ale když dáš góla jednou za měsíc, tak tam chceš jako to oslavit. Musím teda říct, že u mě to bylo, jak ty kluci mý malí, jak už to hodně vnímají ten hokej a tak jak jsem měl takový suší období v tom Hradci, úplně to jako nebylo tak, jak by to mělo být, tak po každém zápase vždycky, tati dal si góla a já nedal, ale vyhráli jsme třeba. No a teď ty jsem přijel, tati dal si góla a já. Takže...